To jsme se po dobrých zkušenostech z loňského roku rozhodli opět podpořit dobročinný projekt. Ligu proti rakovině nahradila společnost LUNO, která se zabývá prevencí rakoviny prsu a rakoviny varlat. Takže v podobném duchu jako loni uspořádáme těsně před Vánoci benefiční utkání. A první akcí celé té spolupráce byl dnešní workshop pro kluky zaměřený na právě prevenci rakoviny varlat a prsou. Jsme tým mediků, mladých lékařů a dalších profesionálů a společně vzděláváme veřejnost v oblasti prevence. Pořádáme vzdělávací workshopy ve firmách, školách, na festivalech a za 8 let naší existence jsme vyškolili více než 120 000 lidí. A nejdůležitější číslo pro nás je, že více než 60 lidí se díky nám odhalilo nějaké závažné onemocnění včas. Je fajn, že talent se zapojuje do nějakých podobných akcí. Doufám, že to dopadne dobře jako před rokem a nebo naopak, že to ještě nějakým způsobem posuneme dál, takže doufám, že půjdeme tímto směrem a že to bude mít rok od roku stoupající tendenci. Workshop jsme si moc užili, bylo skvělé s hráči interagovat, byli moc milí, zajímali se o tu prevenci, bavilo je to samovyšetřování a moc jsme si to užili dneska. Děkujeme.